Takže ahoj lidi, já vás zdravím u prvního a pilotního dílu ze hry The Lord of the Rings The Battle for Middle Earth 2. Je to vlastně první hra natáčena na mém kanále, doufám, že se bude líbit. Já bych jenom probral jakož tahle hra má dvě kampaně, takže nic za zlo a za dobro. Nejdřív si zahráme za dobro, až potom za zlo. Budeme dělat díly, pokud bude díl kratší jak 25 minut, tak ho utneme, bude to jeden díl. A pokud díl bude delší jak 25 minut, tak to bude dvou díl. Uděláme to takhle, bude to nejlepší. Po splnění tažení za dobro a za zlo budeme hrát čarvátku. Zde máme různé mapy, které jsou v této úžasné hře. Jinak pokud se divíte, že zde mám takhle okraje černý, to je hrou, ne počítačem. Takže asi tak a doufám, že se bude líbit, jak vám to bude představovat tuhle hru. Po šarváce, splnění všech misí, si zahrajeme válku o prsten. Válce o prsten jde, že máte celou mapu a postupujete celou mapou. Výcvik samozřejmě hrát nebudeme, protože už tuhle hru tak trošku znám, takže si myslím, že to nemusí být. A na konci tohohle dílu, jelikož samotná hra prvního dílu, jakož jsem si párkrát zkoušel, trvá cca zhruba 11 až 12 minut, tady si vytvoříme vlastního hrdinu, což jde tady v té hře a je to výborný. Takže my začneme tažení za dobro. Samozřejmě si dáme na střední, zlatá střední cesta, jelikož tady je stříbrná, tak stříbrná střední cesta a jedeme na to. Cutscény samozřejmě vám vystříhám a nebudu mluvit. In the final years of the Third Age, Middle-earth stands on the brink of destruction. The Free Peoples are under threat from Sauron, the Lord of the Rings, who prepares his vast armies for war. At this late hour, the leaders of elves, dwarves, and men come together at the Council of Elrond to decide their next move. After the fellowship is assembled and heads south to destroy the source of Sauron's power, the remaining leaders prepare for the Dark Lord's assault upon the northern lands. The elven and dwarven races have always had little trust for each other, but now they must unite and fight a common enemy. Tak, teď momentálně čekáme, než se nám první hra načte, ještě bude pár mluvení a potom začneme hrát. Rivendell is a hidden refuge and stronghold for the elves. Until now, this ancient city has been spared from the winds of war. Glorfindel must go to the House of Elrond and inform the Lord of the approaching goblins. Tak, samozřejmě už nám teďka řekl první úkol, my už se vrhneme na hru.
Máme tady samozřejmě, jak vidíte, první skupinu jednotek, není to například jak ve Warcraft 3, kde máte jednu jednotku jedinou a můžete maximálně naraz označit 12 jednotek, včetně hrdiny. Tady můžete označit neomezený jednotek a máte takhle po skupinách, což mi připadá mnohem jako kdyby na bitvy lepší. Máte tady strop zkušeností nebo body síly, tak správně to, napřed si můžeme vybrat 4 a postupně k nejlepším. Já se nejdřív vybírám elfí dary nebo tady léčení, podle mě léčení lepší, protože můžeme, jak vidíte, vylečit jednotky praporu a tak podobně. A pak za druhý si dávám elfí dary. Takže nám přeci dáme léčení, protože to podle mě lepší. A jdeme na to. Jako kdybych to nevěděl. Tak, tady máme první skřety, hezky je pobíjen. Jinak, podle mě tahle hra mnohem líp zpracovaná, nevím jestli je starší nebo mladší, jak Warcraft 3, ale podle mě je mnohem lepší, protože zkrátka je tady víc těch jednotek, je to líp udělaný, můžete označit neomezený jednotek, tam myslím, že jde 12, pokud jsem to neříkal. Myslím maximálně 12 jednotek, jo, a je to podle mě líp zpracovaný zkrátka. Tady není o čem se bavit u mě, já o tom prostě mám rád, že je to dobře zpracovaný, je to nejlepší strategie pro mě. Hrajeme dvojku, protože jednička není tak dobrá, alespoň podle mě, jakož tady můžete jak ve Warcraft 3 stavět kdekoliv, to je tady stejný, ale nemůžete, což je špatný, v jedničce stavět kdekoliv, v jedničce tady, to je kdekoliv, ale v jedničce ne, protože tam máte nějaký, myslím, že tuším, určený města a maximálně nějakých 6 budov, už není nic moc. Je to spíš tohle série, beru je moje nejoblíbenější hra, strategická a žánru jako Pán prstenů, což mám nejradši momentálně. Pojď, ty jsem si vyexpit. Tak to beru spíš jako sérii, tak trochu na rozmluvení, jako druhou sérii plánuju, teď rozjedu 3 série, tady tuhle hru, Plan vs Zombies, což plánuju a plánuju taky sérii s rychlenou, já teď pracuji na vylepšení mapy ze Skyblocku, což je, zatím jsem na prozatímní jméno Super Skyblock a Super Skyblock, protože mě nic lepšího nenapadlo, je to podle mě mnohem lepší, protože tam máte místo vlastně jednoho ostrovu tam s pískem, tak máte víc. Zatím na tom pracuju, teď pracuju na systému úkolů, jak to bude, jak můžete splnit úkoly. Bude to trochu líp propracovaný a ne tak jednoduchý jako základní Skyblock, ale pořád dávám hold základnímu Skyblocku, protože toho, koho tenhle princip napadl, je velice dobrý. Tak, musíme jít do Rocklinky. Samozřejmě nebudu pojmenovávat moc těma anglickýma názvama, protože sám moc ještě neznám. Já až před dobrým půl rokem jsem objevil krásu anglického dubbingu na tyhle filmy. A samozřejmě tu hru hraju v češtině, tak vidíte kvůli vám, aby bylo všechno aspoň trochu srozumitelný. Samozřejmě je to takhle asi na ten YouTube lepší, jo, ale já bych to osobně radši měl v té angličtině, ale budíš asi tak, jinak jsem to pokoušel jí sehnat a nepovedlo se mi. Na Steamu není, takže asi tak. Long has Rivendell been safe from the servants of darkness. Its sanctity must not be lost. Goblins? I'll take care of the filthy wretches. Zde vidíte Glowinda a Glorfindela. Za ním budeme procházet zhruba celou hrou. A myslím, že tady dáme vás, hoši. A vás, hoši. Na hlídání. Nebo víte co, půjdete tam všichni. Vytrénuji dvoje nové jednotky, to bude nejlepší. Tady hodím jedni tyhle. A dvoji půjdou sem, dvoje kasárny. Tak, uděláme jedny a jedny, to bude stačit, víc jich nepotřebujeme. Tak, ano, haj. Výborně, už do skřetě, rychle hoši. Glowine, pojď, v odhodě. Sedni si na koníčku, zapni si schopnost. Výborná schopnost, zapne nám 100% damage a... Jsi na koni? Šup, na koně, rychle, jsi tam rychle.
Na něho musíme to dát. Vyleč naše jednotky, to se může hodit. A ty už je volno, konečně. Pojď. To je výborný spell na neškodnění hromadných nepřátel, nebo hromady 4 až 5 nepřátel. A na 5. Výborně. Pár prvních vln přijde sem, takže nemusíme nic řešit. Pak tady dáme na ochranu dvoje jednotky, tuším, že sem něco přijde. Nejsem si teďka jistý. Výborně, první lučišníci nám došli. Takže jak jsem říkal, první série je tohle, druhá série je Plants vs. Zombies. Takže to taky je trochu jednodušší hra na rozehrátí. A další, což bude poslední ta série, bude ten Super Skyblock. To bude jenom, že budu dělat prostě zrychleně, nebudu tam mluvit, jenom když nebudu mít čas samozřejmě používat mikrofon, takže samozřejmě budu moct natočit alespoň tohle. Lepší než nic samozřejmě, že ano. Samozřejmě, když klikneme obě zároveň levé a pravé tlačítko na myši, tak můžeme takhle seřadit, což je občas i k ničemu. Zatím bych dal defenzivní postoj všem, takže nebudu moc útočit. Hrdinové bych rychle zautočil na obra, protože ten bude zatím nejnebezpečnější. Na něj hoši, musíme ho zneškodnit co nejrychlejš, to není vůbec dobrý. Ničí nám budovy. Jehoši, ale zneškodnit to je, jako nám tady ničí budovy. Výborně, ten po něm a ty všichni na toho malýho. Ještě tady je druhý, výborně zničit. Tak. Já tady nechám, ať se rychle přesunem, jedný tihle a jedný tihle, to by mělo stačit, víc jich nebudeme potřebovat. Ještě tady vylepšíme, jinak to, tenhle spell je výborný v tom, že přidá plus jednu jednost k týmu, což je výborný. Arwen, pojď zpátky a vy pojďte sem. Výborný. A můžeme už rovnou všechny přesunout, což je paráda. Šup. A vyjede jako kam. Všichni přesun. Líbí se mi to taky, že elfy jsou prostě rychlejší než trpaslíci. Není to, že jenom v podstatě odfráklí. Upřímno, společnost IA dřív dělala lepší hry. Teď se podle mě trochu padla v těch hrách. Jo. Zase úhel pohledu. V něčem je lepší samozřejmě. Programátorské schopnosti bych ocenil zase dobře, ale zase to přemýšlení u her občas je to trochu... Však víte, nic moc. Tak, máme tady všechny jednotky, myslím, že jo, ano, takže jsem další. Zvýšíme si plus 50% útoku naší hrdiny. Výborná schopnost. Dáme si pár lučišníků. Jednoho lučišníka, jednoho toho a dvoje tihle. Tak, nějak se nám dělejte, my začneme, půjdeme na útočit na tohle. Líbí se mi, je to dobrý, že může to označit vlajčko na hrdiny a prostě automaticky pro za hrdinu, což je skvělý. Já tady schválně vyzkouším jedno, to jsem nikdy nevyzkoušel, jestli když pošlu jednoho hrdinu sem dopředu, což je teda babáka v trojce, aspoň něco, když nemůže to označit tolik, tak vy pošlete, bohužel to tady nejde. Zastáhle hra má, že ve Warcraft točce jde to, že všechny označit a pošlete za jedním vojákem, za kýmkoliv, což je bomba. Tady to bohužel nejde a vůbec mě to nevadí. Všichni si dejte už agresivní postoj, kdo je to potřeba. Výborně, agresivní postoj, výborně. Ordy nám přišli na pomoc. Skvěle. Všichni agresivní postoj a rychle sem lučišníci. A na ně hoši, na ně, musíme si pohnout. Pojď Glojne, rozničím tyhle budovu na prach. Možná tady tahle bude pro tebe blíž, co? Pojď. Na ně hoši, na ně. Jak říkám, první série, tak doufám, že se mi povede pořádně rozmluvit, pak už to bude samozřejmě lepší. Můžeme si popovídat o víc věcech, samozřejmě teď nečekám žádný moc velký ohlas v komentářech, pokud nějaký bude, budu za to samozřejmě rád, samozřejmě vítám každý dislike a i like, samozřejmě, řekl jsem to naopak, ale to je jedno, protože budu aspoň rád, že se vám to moc nelíbí, ale budu se snažit tuhle sériu udržet co nejdýl, protože se tuhle hru mám zkrátka rád a nechtěl bych to zahodit jenom protože se to nikomu nelíbí. A chtěl bych počkat aspoň na někoho, komu se líbí, jestli mě někdo takhle pochopil.
samozřejmě není o tom, nemůžu se nadělit tím všem. Někdo třeba strategické hry nehraje, někdo hraje třeba jenom multiplayerové hry, takže nejde asi tak. Všichni do boje, hoši. Ještě zničte tady tuhle věž, ta je asi teďka nejvíc nebezpečná. Zničte na ty bobry, myslím, že se jim tam něco dělá, zničte tohle. Výborně, další spell. Já bych si to našetřil na další tyhle věci, tady tyhle jsou zatím nepodstatný. I když moment. Jo, tak přece jenom si to dáme, protože tady je výborná věc. To si, což je vlastně hnedka ta hlídací věž. To je nejlepší. Nějaký bonus? OK. Když je na dole se teďka k ničemu, co se končí mise. Už přijde jenom v podstatě, jak my tady máme spely, tak například taky má spely. A přijde nám jeden z jejich spel vlastně. Ano, pamatuju si to dobře. Šarkané, pojď. Všichni na Šarkana, protože nám zapalují jednotky, což není pěkný. Dočišníci na ně, máte všichni agresivní postavy, tak šup, šup, šup. Nic moc. Já nikoli nebyli, tak proč na to blikalo? Možná protože jsem na to nakrytl. Mám tady Šarka, musíme ho zabít, to je asi jasný. Výborně. Krátká začáteční mise za dobro. Porovná bude i za zlo. Nějaká začáteční tuším. Takže asi tak, takže zatím první byl krátký, proto si vytvoříme ještě toho hrdinu. Teď hrajeme za dobro, tak vytvoříme dobré. Under siege from the goblins of the Misty Mountains. Rivendell is no longer safe for the elves. As time is now running out, Elrond forms a plan to unite the elves and dwarves of the north. Against Sauron's advancing armies. His most powerful warrior, Glorfindel, will join forces with the dwarf leader, Glorin, to make war on the goblins and forge this alliance. Jak vidíte, hra nám trvala 11 minut a 13 vteřin. Samozřejmě nějaké statistiky, projedu to trochu pomalej, že byste si to mohli když přečíst, kdyby se ne, tady někdo zajímal. Už máme další misi, samozřejmě my si to uložíme, jak vidíte, už jsem to zkoušel, takže jsem si to pro jistotu uložil, kdyby se něco pokazilo. Nic změnit nebudeme, jenom si to uložíme pro jistotu znova, ať to máme pro jistotu. Pro jistotu, pro jistotu. Dáme si hlavní nabídku a rovnou přijdeme k mému hrdinovi. Samozřejmě při tom testování dvakrát spíš jsem už jsem chtěl natáčet, ale zapomněl jsem si přepnout formát videa a vytvořil jsem dva hrdiny, což jsem momentálně nechtěl, ale aspoň vám ukážu, co jsem si vytvořil já a co jsem vytvořil při těch zkouškách. Na jména moc nejsem, to snad jste poznali pan Legomír, Gany, Alach, Gamli. Těžař, bůh, Haradík, Džiniu a to je všechno, co jsem vytvořil, pak jsou tady nějaké hrdinové už tady předdělaní. A co jsem vytvořil při těch zkouškách je Pako a čaroděj ze země Os. Já už totiž nevím, co mám vytvářet, už jsem vytvořil všechny typy hrdinů, ale jakože hrajeme za dobro, tak si vytvoříme nějakého dobrého hrdinu. Já myslím, že jsem nevytvořil moc trpaslíků. Kromě jednoho Gamliho a ten nevím popravdě ani co je. Podívám se. Typ někdo, ten kdo zadává úkoly, výborně. Takže dáme nového hrdinu, dáme trpaslíka a dáme si mudrce. Toho jsem ještě nevytvářel, aspoň někdo. Doufám, že už se to nepokazí, jinak budu muset ty hrdiny prostě smazat a netočit to znovu. Jsem omlám, to jsem si říkal jen tak pro sebe. Já jsem zkrátka musel. Jinak vůbec nevím, jak ho už pojmenu, protože fakt ty jména zatím nastavím věci, protože vám něco napadne. Helmy, helmy, helmy. Takové divné helmy, ukaž tuhle. Ta vypadá docela fajn. Ramena. Boku zase trochu, výborně. Ukaž ještě, co tady máš. To nebude ono. Tak. Co tam ještě máš? Jo, to je fajn.
Ukáž, co tady ještě dále máme, ale tak tady nic moc není. Dáme s tím černým opaskem. Paže. Ne, to není špatný. No, vypadá to, že nám vyhrál asi tenhle. Tady nic moc nemají. Tady se s tím moc nesnažili. Takže já bych to udělal úplně jinak. Já přidám ty ramena, ať to není tak divný. Jo, tenhle se mi líbí, to jsem si předtím nevšiml. To je skvělý. Každá která helma by tomu byla lepší. To je dobrá. No, mně se k tomu líbí tahle docela. Výborně, paže vlastně už máme a zbraň. Co pak mu dáme za zbraň? Trochu z boku, aby jsme věděli z boku. Kladivo, sekiru, sekiru, kladivo. Kladivo, sekiru, sekiru, kladivo. Kladivo, sekiru, sekiru. Ať sekiru, necháme to, co tam bylo. Štít tady nemůžeme. Dáme nějaké nohy, to asi bude stejný. Jak můžeme si nastavit baru, já bych mu dal nějakou drsnou modrou trpasličí. Nevím, proč trpasličí modrá, ale budiš. To máme modrou na pásek. A bych to trochu zkombinoval, dám mu jako kdyby tričko takové světlé. Jo, to je ono, to se mně líbí. Dál, tady si dávám doporučit a přeměním, protože síla dobrý, fajn, ale já potřebuji trochu větší dohled. Rychlost léčení fajn. Já bych ještě ubral tady pobodu a tady pobodu přidal, no možná tady ubral a přidal tady. Tak, myslím, že fajn. Hrdina musí mít jméno. No to jsem úplně zapomněl, takže co bychom dali za jméno? Vůbec mě nic nenapadá. Což takhle ber ti. Pokud se někdo bude ptát, rád vám odpovím, ale zatím ne. Skladanou. Tak, to je jenom tak, mě to napadlo. A co pak tady máme? Tady ty spely jsou vůbec nepevno tu praslíka, co tu má. Útok na blízko, který udělá je budova. Malé poškození budovy. Výborně, to se hodí u trpaslíku, to je skvělý. Ne, to není špatný, ale to myslím, že není pasivní. To není pasivní síla. Pasivní síly jsou bomba. Hrdina ukáže na krátkou dobu likvidovat nepřátelé. OK. vrch sekerou, to je fajn. Tak vůdcovství ukáž. Aha, jo, tak to je fajn, to se hodí. Neústupnost. Tak to ne. Pryč. Já ještě zkusím, asi bych dal. Já dám tady tím vylepším tohle a dám tam ještě tu neústupnost a odsekerou. To myslím, že bude stačit. Co to máme dál? Jo, bombardování, to samozřejmě. Tak to já ještě odesraním tu sekiru, to se ještě rozhodnu. Já bych tady dal tu bombardování zemětřes. Ukaž, co to dělá. Zemětřesení, to je normální skok. Jo, tak to by mohl být fajn, ten plošný útok a nezranitelnost. Já myslím, že nechám tady tohle. A ještě můžeme poslední spát do vaší pětice a já myslím, že to půjde zemětřes, protože trpaslík má jenom útočný, co jsem si všiml. Takže potřebujeme vyexpit, takže vyexpíme takhle, což je fajn. A co můžeme dál? Výborně. Já bych dal tohle, tohle. Vylepšený skok nebo moc snížený stav. Já bych dal, máme ten zemětřes, takže já bych dal to, ten skok a ještě bych dal poslední bombardování a máme Vertilapa hotového. Tím pádem, dámy a pánové, já se s vámi loučím u prvního a zároveň pilotního dílu na hru The Lord of the Rings, The Battle for Middle-earth a u příštího videa, naschledanou.